V tomto videu se vydáme na nejvyšší, turisticky zpřístupněný vrchol Vysokých Tater, na Rysy, ležící na slovensko-polské státní hranici. Po cestě jsme narazili na velké žabě pleso Mengusovské. Má rozlohu přibližně 2,5 hektaru. Je 287 metrů dlouhé a 170 metrů široké. Pojmenování pochází od skály, která tvoří ostrůvek uprostřed plesa a tvarem připomíná žábu. Vystoupili jsme k chatě pod Rysmi. Jedná se o nejvýše položenou chatu na Slovensku, ve výšce 2250 metrů nad mořem. Rysy, jak už jsme na začátku říkali, jsou nejvyšší turisticky zpřístupněný vrchol Vysokých Tater. Ale také jsou i nejvyšším bodem Polska a patří mezi nejvyhledávanější vrcholy na obou stranách Tater. Hora má 3 vrcholy. 2 leží na Slovensku a 1 v Polsku. Nadmořská výška středního a nejvyššího je 2501 metrů. Leží na Slovensku. Severozápadní vrchol je nejvyšší horou celého Polska. Udává se u něj nadmořská výška 2499 či 2500 metrů. Při příznivém počasí je možné vidět úchvatný rozhled na celé Tatry. Na východě dominuje nejvyšší vrchol Tater Gerlachovský štít. Opačným směrem vidíme až do západních a na jih do nízkých Tater. Možné je také vidět největší pleso celého pohoří, Morské oko.